prosím klobouk kouzelníka Pokustóna a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek. Jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Vstáváme, Bobku, a zvesela, cvičíme. Na lačno neudělám ani dřep. Máme něco k snídani? V klobouku už není ani suchá datle. Poslední slupka z banánu. Jauvajs, mě něco přistálo na hlavě. Někdo si z nás střílí. Bobku, hlásím zásah do klobouku. To je přesila. Bobe, nevstekej se. Teď musíš mít klidnou hlavu, tak ať se mi do ní nestrfujou. Bobe, my jim ukážeme, co je to česká ulička. To bude Afrika koukat. Jedna 0 pro hosty. Styďte se, opice. To neznáte heslo fandi, ale zůstaň člověkem? Bobku, víš co? Radši je naučíme košíkovou. A basket je lehká ruka, pružný krok, vtipná nahrávka a kokos je v klobouku. Ještě pár banánů a končíme, Bobku. Počká. Co pak jsem veverka, abych šplhal po stromech? Teda, mrkáš, co? Mrkáš. Víš, co jsou to vodopády? Vodopády, kamarádi, to jen voda z kopce pádí. Kam pak na mě s vodopády? Já v Třeboni zažil pády. Bobku, už letím, naskoč! Skáču! Zadrž, kamaráde! Voda není tvůj živel! Cože? Neslyším, Bobe! Neumíš plavat! No jo, máš pravdu, já neumím plavat! Pomoc! Na všechno je člověk sám. Potřeboval bych plavčíka. Jauvajs! Pusta hromů, co to vidí moje oči? Prosím, Bobka, ale plavčík to já nejsem. Pusta hromů a škunerů, králík. Kde ses to vzal? Já jsem se tu nevzal, pane kapitáne. Já jsem ztroskotal cestou domů, do Třeboně. Do Třeboně? No to se povedlo. Ano, a co se povedlo? Nuže já jsem taky rodák od Třeboně. Pěkně tě vítám na svý velrybářský lodi, krajane. Cože, vy lovíte velryby? No a to se nestydíte? S Bohem. Ale ne, prosím tě, podívej. Umíš číst? Já velryby, kamaráde, hlídám, aby jim nikdo neublížil. Ta včerejší bouře je rozehnala. Ale něco mi říká, že už jsou zase zpátky. To je určitě ten vtipálek Jeníček a za ním si to plnou parou požene Mařenka. Pusta velryb, co je zas tohle? Musíme se podívat. Tak co vidíte, kapitáne? Perníkovou chaloupku? Tamhle něco
něco připlouvá. To je Sněhurka a má novej klobouk, fešanda. Opět ran do klobouku. Vždyť je tam Bob. Bobe, Bobe, Bobku, sláva! Bobku, ty můj zlatý, už jsme zase spolu a nikdy se neopustíme. Nikdy. Ani na souši, ani na moři. Ani ve vzduchu. Ahoj, kapitáne, my letíme do Třeboně. Pozdravujte ty moje sladký rybníky a tlustoučký kapry. Vyřídíme, kapitáne. A vy pozdravujte Jeníčka, Hařenku a Sněhurku. A všechny ty svý veselý velryby. A dobrou noc. Dobrou, Bobe.